všechny, že já bych šel do Endu, gamerovce a gamerovkyně, ale ještě předtím zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám tam 3, 2, 1, teď. Tři, dva, jedna, teď. Teď já bych šel do Endu, ale ještě předtím já jsem se nudil. Já bych šel do Endu, ale ještě předtím 3, 2, 1, teď. Já bych šel do Endu, ale ještě předtím Zachránil jsem situaci. já bych šel do Endu, ale ještě předtím 3, 2, 1, teď. Teď. Tři, dva, jedna, teď. Jdeme tady postavit nějaký tanker. Jdeme teď. Jdeme tady postavit nějaký tanker. Teď. Jdeme tady postavit nějaký tanker. Teď. Jdeme tady postavit nějaký tanker. 3, 2, 1, teď. Já bych šel do Endu, teď. Ale ještě předtím jdeme tady postavit nějaký tanker. Já bych šel do Endu, teď. Ale ještě předtím 1, 2, 3, teď. Já bych šel do Endu, teď. Ale ještě předtím jdeme tady postavit nějaký tanker. Já bych šel do Endu, teď. Ale ještě předtím teď my jdeme pořádně makat, pořádně makat, my jdeme pořádně makat, pořádně makat, my jdeme pořádně makat, pořádně makat, my jdeme pořádně makat, jdeme tady makat s mentem, jdeme tady postavit nějaký tanker, jdeme teď, jdeme tady postavit nějaký tanker, jdeme teď, jdeme tady postavit nějaký tanker, jdeme teď, jdeme tady postavit nějaký tanker, 3, 2, 1, teď. Já bych šel do Endu, ale ještě předtím jdeme tady makat s mentem, já bych šel do Endu, ale ještě předtím 1, 2, 3, teď. Já bych šel do Endu, ale ještě předtím jdeme tady postavit nějaký tanker, já bych šel do Endu, ale ještě předtím teď. Tři, dva, jedna, teď. Tři, dva, jedna, teď. Teď.